Tyjo, já si sem vždycky normálně dám nabíječku, rozumíš, do auta. A pak mi to někdo buď zcizí. Ale nabíječek není nikdy dost, jako. Já jsem tady měla... Vždycky někde necháš a přijdeš a už není, jo. No ne, já jsem tady měla růžovou, třpitivou, rozumíš. A to byla tady nějaká bílá jenom. Kde je moje růžová třpitivá? Já růžovou nevím, jestli máš, třpitivou jsem viděl někde... U Tomáše Soukupa, ještě řekni, jestli mi ji vzal. Ale jestli bude mít Tomáš moji růžovou třpitivou nabíječku, tak normálně s ním přestanu pracovat. Na zmrzlinu pojedem někam. Jo. Takový ten horký moučník a máš v tom zmrzlinu. Jsem zmrzlina sám o sobě. Delta 105, Delta 105, já Delta 100. 105 napřímu. 105 kom. Pan Demetr nás zavolal na adresu u Nových Vil 28 Praha 10 ve Strašnicích, že se tam k ním dobývá cizí osoba. Pán se vyžaduje hlídku na místo. Rozumíme, jdeme tam. Na horký moučník se zmrzlinou si teď musí Delta 105 nechat zajít chuť. Ve Strašnicích si ale může brzy smlsnout na darebákovi, který se tam zřejmě neprávem dobývá do cizího bytu. Pojďme se na to podívat pěkně zblízka. Ale tam se jde dobejma. Jdeme. Hele, to bude tady ta ženská. Dobrý den. Policie, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, někdo je v mém bytě, jako. Vy jste nás volal, nebo do nás volal? Ne, já jsem vás nevolala, já nevím. Ale někdo je v mém bytě, přijela jsem z dovolený. Prosím, a to je to bytě, číslo bytu z toho zvonku, jo. Nechci mi ani otevřít, jako. Vydržte. Vy jste majitelka bytu, já jo? Já jsem majitelka bytu a mám tam nějaký chlapa s nějakou ženskou, asi já nevím. Ve svém vlastním bytě? Jo, ve svém vlastním bytě. Teď jsem přijela s kufrem a... Máte doklady u sebe nějaký? Ale já mám vyměněný i zámek. Mám vyměněný i zámek. Vy vyměnili asi. Co tady děláte? Dobrý den. Pojďte, počkejte. Co se to děje? Co tady jako děláte tady? Bydlím já, jsem normální. Jsou nějaký feťáci bez tak. Kdo, vy jste kdo? Čí já to je byt? Robert, my to je náš, my to máme v pronájmu. Jak váš, jak v pronájmu? To je můj byt, já mám ve vlastnictví. Ona tady už na nás klepe jakou dobu. Ale proč že, to je že můj jsme byt? Si vloupali do bytu. A vy jste můžete paní, se, jak se já jsem paní Dinhová, vám dám občanku, já tady mám ve vlastnictví byt už přes 5 let, jako. Máte nějakou nájemní smlouvu nebo něco? No měla by mít tam vevnitř, u tebe. No to asi těžko, teď my jsme tady už nastěhovaný měsíc. Já jsem nastěhovaný měsíc, vypadněte z mého bytu, vám říkám. Počkejte, paní Dinhová. Vy máte u sebe nějaký doklady? Co to normálně? No, či nějakou podnájemní smlouvu? Pak pojďte dovnitř, ať se to neřeší na chodbě, když tak jako to. Já vám ukážu všechny tak, doklady, papíry, tady děláte rádně v klidu, jo? Žena, která se tam dobývala, tak byla velice překvapená, co tam vůbec dělají, že vlastně jsou v jejím bytě a že je vyměněný i zámek. Potřebovali jsme s dítětem být sami v bytě a to. Kdo vám zprostředkoval ten nájem? A nemám tady ani skřínku, kde jsem měla... Kamarád měl nějakého známého, který nám to domluvil. Jako a kde jsou moje věci všechny? Botník, všechno? Tady jsem měla ve skřínce doklady, všechno. Ale my jsme měli, tady to byl prázdný byt. Já nevím, co tady řešíte. Co řeším, že jsem ve svém bytě a tady cizí lidi? Tady mám smlouvu podepsanou všechno. Tak já nevím, jako o co tady jde, ale... Jinak doklady v pořádku, jo. Vyměněný zámek, všechno vyměněný. Věci tady nemám, lustry jsem tady měla krásný. Občanku. Tak kde to je všechno? Podle těch papírů jsou to nájemní cioni. Jak nájemní cioni? Tady mají normálně platnou nájemní smlouvu. Pani Dinhová, můžete nám nějak dokázat, že jste... Můžu, tady jsem měla skřínku, kde jsem měla všechny papíry, doklady. To už tady není, tak. To není možný. Dvojice nám ukázala nájemní smlouvu, která se zdála naprosto v pořádku. Jenže vlastně majitelka o ničom nevěděla, takže se zdálo, že došlo k podvodu. Potřebujeme ověřit podle katastru, jestli je skutečnou majitelkou tohohle bytu číslo 31 příjem. Podívám se, která paní by to měla být? Ta paní Dinhová Nikola, příjem. Ano, rozumím. Díky. Kdo vám teda pronajal ten byt, to tady vidíme, že jo? Je to teda pan Robert Laca? Ano. Laca. Znáte pana Lacu, paní Dinhová? Ne, neznám žádného pana Lacu. Je to Slovák, je to přes kamaráda, je takovej zrzavej, normální klučina, byl strašně v pohodě. No to je evidentně hodně normální, jo, ještě nám to dal bez kauce vlastně hned nastěhovat ze dne na den, byli jsme rádi, že vlastně sem hned můžeme nastěhovat věci, nějak to tady dát do kuby. A dát moje věci pryč, že jo, když já tady nemám ani lustry, ten rázný, paní, uklidněte se. Nájem jste posílali kam, na účet nebo hotově? Na účet, normálně. Na účet, jo. Ano.
Vy jste teda říkala, že jsou vyměněný zámky, to znamená... Lustry tady nemám, botník tady nemám, moje skřínky nemám, tam byly skřínky nad gaučem. Ani... Kdyby ten zámek byl stejný, tak se vás zeptám, kdo má všechno klíče, nicméně... Jenom já. No, ale zámek teda, že ho je vyměněný. Je vyměněný, já jsem se nevím, že jsem v jiném patře, jo. Ale říkám, to je blbost, jsem ve svém patře, ale mám... A slyšela jsem křík malý dítě, říkám, co to je? Prosím tě jenom, jestli už pro nás máš tu informaci z katastru ohledně toho, kdo je majitelem toho bytu číslo 31 na adresu Nových Vil 28 příjem. 105, prosím tě, sedí to nějaká paní Dyhová, ročník stav 2000. No, no a nás dál. Každopádně, prosím tě, tyhle ty věci, vyřešte přes místního dělení. Jaká blbost, jenom říkám, že tady jsem bydlím už přes 5 let, jako úplně nemlákáme. Ve vlastnictví. Jasný, jasný, díky. To nevím. To se úplně, on se bojí, ale... Tak. Ale... Mě absolutně nezajímá. Ale mě jo, jestli se vám něco nelíbí, tak běžte pryč. Jak běžte pryč, to je můj byt, vy se zbalte a běžte pryč. Dobrý, nekřičte tady. Já se omlouvám, no ale... Vyřešíte. Teď jsme se dozvěděli, že jste v právu. Skutečně teda paní Dinhová je majitelka. Vám tedy nějaký pan Laca neměl co pronajímat? No, co teď teda máme dělat? Na ulici jít třeba. Všechno nasvědčovalo tomu, že došlo k podvodu, kdy bez vědomí majitele bytu došlo k pronájmu bytu úplně cizím lidem. Ten Robert Laco, když jste se s ním setkali, asi osobně ne. Jo, ještě tady nechal pračku, jo. Takže jste to všechno sepsali, tohle se dělo. Dokonce ho tady potkáváme kolikrát před barákem, protože říkal vlastně, že tady má víc bytů v tady té ulici. Já si možná pamatuju jeho auto. Viď? No, měl to nějaký Mondeo. Mondeo stříbrný, myslím, starší, protože... Starší, novější. Ano, starší takový, starší, ano. Starší typ. Poznávací značku těžko bude. Ježiši, to nevím, no, to nevím. Jasný, jasný. Dobrý. Telefon na něj. To nemá. Ježiši, to nemělo by to být ve smlouvě? My s ním komunikujeme přes e-mail. V tu chvíli bylo jasné, že mladá dvojice tam nemá co dělat, vlastně, že se z toho bytu musí vystěhovat, ale zdálo se mi to vůči ním nefér, takže bylo najít třeba nějaký kompromis. Vy teda předpokládám, nemáte kde kam jít, nemáte kde bydlet, je to tak, jo. Takže jedině prostě přes, já nevím, sociálku, nějaký azylový bydlení, no. Teď samozřejmě vystěhovat se. Jako paní Dinhová za nás samozřejmě, to není ne. V momentě nelze, je teď jako, že jo. To by asi nešlo. A oni říkali, že se tady někdy pohybuje ten její majitel, ne? Nebo co to bylo? No určitě, jako on tady, já nevím, někdy... Ale tady nevím, já schápu, že se tady pohybuje, ale já tady nemůžu stát před barákem a čekat, že majitel až nastoupí do nějakého... A co mám teďka? Ale on tady má někde tady blízko auto tady, já jsem dneska byl v krámě a viděl jsem tady jeho auto. Jo. No. No tak jedině, že se budeme podívat po tom hůtě teda. Pokud s tím bude i paní majitelka souhlasí. Určitě, protože já nemám teď kam jít, jako nechat tady, nemůžu ve svém bytě přece jenom takhle. Takže budeme všichni. Tak se oblíkněte a zkusíme to. Když to nevyjde, tak pak se budeme muset domluvit dál, jak to řešit. V jednu chvíli nám mladá rodina sdělila, že muž, který byl napsaný v nájemní smlouvě, by měl pronajímat i další byty v okolí a vlastně poblíž toho domu má parkovat jeho automobil. Paní Dinhová, to, co jsme si říkali nahoře, vy si teda potom postupně zdokumentujte, co tam chybí, jo. Ideálně samozřejmě mít tomu aspoň doklady nebo něco. No tam jsem právě měla i skřínku, kde jsem měla různý papíry, jo, a potvrzování různý, a sociálku, všechno, nic tam nemám. Žádná tam moje skřínka tam není. Kdyby jsem měla třeba fotodokumentaci všechno, toho bytu aktuálního. Všechno jsem měla v té skřínce a absolutně nic tam nemám. A vy toho teda, já promiňte, že to, ale vy teda toho pana neznáte, nic vám to neříká. Já neznám žádného Laca. Neznám žádného pana Lacu. Ani vás neznám, jako. No má tady pořád to auto. Jo, to je ono, to je ono. No tak to ne, jako. To je ten chlap, jako jo. Když jsme došli k vozidlu, tak našemu překvapení muž seděl vevnitř, listoval v nějakých deskách a když nás viděl, tak se ty desky snažil rychle schovat. Haló! Dámy. Já jste mohl pronajmout někomu byt, jako. Běžte od něj, běžte od něj. Ustupte si, kdo to je? Den, to je ano, to je ten náš pan majitel, který nám pronajmul byt a jako nevím, co se tady děje. Pane Laca. Vy jste mohl pronajmout můj byt, když mám ve vlastnictví osobním. Vystupte si tam ke kolegovi, vystupte si. Co to máte tady? To jsou dokumenty v práci. Sakra. Dokumenty v práci. Doklady vaše. Doklady? To neznám. Že nemám vůbec u sebe žádné doklady. Nemáte žádné doklady, jo? Tak tady... Vy jste u sebe, jo? Tady kolegyně nehlásíte jméno, příjmení. Zdravím. Vy jste pro nejmůj můj byt, já jsem nevlastní. O ničem nevím, já vás budu říkat, vidím. Jak o ničem nevíte, tak se jmenujete, tady oni ne. Pane majiteli, my se známe. No. Tak bych chtěla vyřešit tady tu situaci, jako že paní dneska přijde jakoby do jejího domu a jako co se děje. Já mám malýho kluka.
No já nevím. Ne. Ne? Já jsem nic neprojímal. Pani, takže podle vás to je pan Laco? Ano, to takže je náš pan majitel. Pan říká Igor Kmeď. Igor Kmeď? V mým bytě. No. V mým bytě jste pro najmu. Takže moment, takže Igor Kmeď, jo. Kmeď. Narození? 95. Jedna. A jste Slovák na radosti? Slovák, nevím, Slovák. A čím vybělíte byt úplně, co to je? Kde no já jsem vám již nevzal. Pane, já vás kolikrát vás vidím. Uklidněte se, překřikujete se tady. Tak nevím, jak vy se jmenujete, nicméně tohle jméno příjmení v kombinaci s tím, co jste mi řekl, neexistuje. Ano. Jo. To není možné. Hele, navíc tadyhle. Jdu na ten chodník. My jdeme na chodník, nebudeme tady dělat divadlo na silnici, nebo vás to porazí. Muž mi nedokoval údaje ke stotožnění, nicméně bylo vlastně i hned zřejmé, že ty údaje jsou falešné. Vlastně v databázi lidí takový člověk neexistoval. Jako uvědomujete si, že já mám malý dítě a že teď jako ze dne rady můžu jít zase na ulici? No to není můj problém, to jsem si uvěrovat. Vy si pojďte taky sem stranou. Běžte si se. Bůh ví, jestli ty byty, co tady má on v ulici, no, jestli taky není podvod, jo. Takže auto je psaný na to jméno, na toho Laca, jak jste říkala. Jo, podle té smlouvy to sedí. Tak. Vy jste si rozmyslel, jak se jmenujete? Ne. Budete... I tady jsou nájemní smlouvy. Jsou tady nájemní smlouvy, jak na ně, tak ještě na další lidi nějaký. Já ani nevím. Hej, stůj! Stůj, policie! Osem. To, když se dá někdo na útěk před policií, tak znamená, že vlastně nemá čisté svědomí, že se určitě něčeho dopustil, a vlastně proto utíkají. Ale nevím, že je o věci. Co říkáte? Že je o věci, co se děje. No, tak vy jste začal utíkat, že jo? Vlastně. Co ty smlouvy? Podvodník jako, se nám tady to, jo. To není moje. To není vaše, vidíte, že já mám tady syna a to není možný. Tak milej jste byla, tak to bych do vás teda neřekla. Dneska jsou podvodnice všude. No, takže je to jasný. Robert Laco, jo? Akorát já se chci zeptat, co bude s těma teda mýma věcma. Já půjdu k rodičům, že jo? Půjdu na chvilku k mámě. Tady má my jsme se teda paní, s paní nám dohodli. Přesně tam, oni tam zůstanou dokud, ale mají dva měsíce na to a pak musí jít pryč. Přes ty Vánoce, ale s těma mýma věcma, co budeme dělat, že jo? Já tam mám kradený prostě opa všechno. Všechny věci si sepište a bude to tady za pánem. Pan teda má toho na svědomí zřejmě víc, protože tam těch nájemních smluv je. To nejde. Taky to nikomu nepřeju vrátit se do bytu a... Takže jak to bylo? Vy jste tady ten byt vypáčil zámek? Jako jak jste se tam vůbec dostal do toho bytu? No, nějak. No, takže předpokládám, ale to nám nic neřekne, to si vyřídíme u nás. Pane, že se odsedíte dlouho. Tak, vozidlo máte zajištěný? Zajištěný. To jste zamykal. Jo, takže vás poprosím vás k nám. Muž byl podezřelý z nějakého podvodného jednání a všichni přítomní byli poučeni o tom, jak dále postupovat. Tohle bereme sebou. Dobrý. A paní Linhová, vy taky všechno víte. Jo. Zkuste co nejvíc najít nějakých dokladů k tomu, jak to tam bylo, vypadalo v tom bytě. Jo, ideálně. No. Takže jsme domluveni všichni poučení, jo? No. Dobrý. Děkujeme, moc krát. V podobných případech bychom lidem doporučili, aby si nejdříve ověřili běžným způsobem přes internet, vlastně jestli ten člověk, který jim chce něco pronajmout, je skutečným majitelem a tímto jednoduchým způsobem se prokáže nebo vyvrátí, kdo je a není majitel. Tak už povíte něco? Nepovíme nic. Nepovíte nic. Budete dobře. Mít ještě prostor na stanici. Toho říct víc. Že mě našli tak rychle. Jsem nemá parkovat tady. Já nevím, proč tady parkujete. To jste neměl. Neměl. Prohlídku. Tak, máte nějakou zbraň u sebe? Žádnou. Žádnou, postav se k autu. Dobrý. Pan podvodník z Šedého Mondea možná objevil díru na trhu, ale určitě ne v zákoně. Takže až policisté na služebně důkladně projdou jeho desky se všemi nájemními smlouvami, možná mu rovnou pronajmou 1 plus 0 bez oken.